Sparta se dokázala po 19 letech dostat do Ligy mistrů. My si teď pojďme její cestu Ligou mistrů odehrát, ale každý zápas se nám změní obtížnost. Máme tady totiž kolo štěstí, na kterém je všech 6 obtížností. Začátečník, amatér, poloprofesionál, profesionál, světová třída a taktéž legendární. Před každým zápasem si tohle kolo štěstí roztočíme, no a podle toho, která obtížnost nám padne, tak na tu musíme ten zápas odehrát. V ligové fázi nás čeká 8 zápasů a obtížností máme 6. Tudíž první dva zápasy a první dvě obtížnosti, které si vylosujeme, tak ještě nebudeme z kola štěstí odstraňovat. Od třetího zápasu tu obtížnost, kterou vylosujeme, tak vždycky vyhodíme z kola štěstí pryč. V případě, že bychom dokázali postoupit, tak samozřejmě opět všechny obtížnosti vrátíme zpátky, no a ve vyřazovací fázi uděláme úplně to stejné. V prvním zápase se utkáme samozřejmě proti Red Bullu Salzburg a pojďme teda zjistit, na jakou obtížnost budeme hrát náš první zápas, a bude to na obtížnost poloprofesionál. Což mi přijde na úvod docela v pohodě. Samozřejmě v tom prvním a druhém zápase jsme chtěli, aby nám padla co nejjednodušší obtížnost, protože tu následně můžeme ještě jednou využít. Tady je Birmančevič na pravém křídle, který si okamžitě posouvá míč dopředu. Trošičku nám prší, ale s Presiadem tady krásně kombinují a můžeme to dovést až do prázdné. Rahmány dává první gol zápasu. V těchto těch zápasech, kdy je ta obtížnost opravdu jednoduchá, tak samozřejmě 3 body asi nebudou problém, ale je fajn si tady nahnat skóre, které potom může rozhodovat o našem postupu či nepostupu. Birmančevič, opět vysuneme Rahmányho a jednoduchou střelou k levé tyčce to opět uklízíme do branky. Tak pojďme napadat, jednoduché vypíchnutí. A Birmančevič opět předloží Rahmánimu, který tak završuje velice jednoduchý hat-trick. A ještě to tam v klidu a stylově doklepl patičkou. První poločas tak byl naprosto v poklidu, Rahmány si tam dal hat-trick a my v klidu pokračujeme v zápase dál. Tak máme tady Rožek v druhém poločase, tak to tam pošlem, hlavička, která končí v brance a prosazuje se i Sørensen. Zkouším tady teď spíš střely z dálky nebo právě nějaké centry na hlavičky, na nůžky, až teď to tam zapadlo, obránce teda tomu moc nepomohl. Tak pojď Rahmány a nabíhá si Haraslín, který si to tady zkusí spoza vápna technicky zakroutit na břevínko. Na pravé straně Birmančevič. Tak co tady z toho vymyslíme? Vzadu si nabíhá Haraslín, z voleje do toho práskl, 5-0. Opět Birmančevič s míčem na pravé straně, takže bychom tam tentokrát zkusili poslat škorpion kick, nádhera. Rahmány předvedl zkušenější zakončení než jenom doklepavačka do prázdné. A teď jednoduchý únik Rahmány. Že bychom zkusili lobíček, šup, nazdar, 7-0, pohoda. A teď tady jdeme 3 na golmana, tak zkusíme ještě nůžky, Haraslín, takové polonůžky, ale i tak se to počítá. Úvodní zápas proti Salzburku na obtížnost poloprofesionál, tak vyhráváme celkem v pohodě, 8-0. Díky této kanonádě jsme samozřejmě po prvním zápase na prvním místě a ve druhém zápase se utkáme proti německému Stuttgartu. Tady by bylo opět lepší, kdyby nám padla nějaká jednodušší obtížnost a máme tady amatéra. Takže jdeme ještě o jednu úroveň dolů, tak pojď Rineš. Bum, 1-0. Pěknou dělovku tam Rineš vyslal. Haraslín, prásk, tyčka, Rahmány, bum, Rahmány po druhé, 3-0. Další hat-trick od Rahmányho je tady. Haraslín, technicky spoza vápna, nedokázal to tam zakroutit. Stuttgart i tak porážíme celkem v pohodě, 4-0. Zkoušel jsem tady víceméně jenom střely z dálky. Po dvou úvodních zápasech jsme tak 100%, 6 bodů, skóre 12-0, naprostá pohoda. Na čtvrtém místě jsme jenom proto, že AC Milan, Arsenal i Aston Villa už odehráli svůj třetí zápas. Nás teď ale čeká nejtěžší soupeř, se kterým se v té ligové fázi utkáme. Manchester City. A teď už taktéž přichází na řadu to, že obtížnost, kterou vylosujeme, tak odstraníme z kola štěstí. Proti Manchesteru City si to ale rozdáme na obtížnost amatér a díky bohu za to, protože samozřejmě s těma jednoduššíma soupeřema se chceš utkat na ty těžší obtížnosti a s těma těžšíma soupeřema na tu lehčí obtížnost. Obtížnost amatér jsme si teď samozřejmě vyzkoušeli na Stuttgartu, tak uvidíme, za to bude podobné i proti Manchesteru City. Haraslín spoza vápna. Ederson chytá, Presiaro do toho práskne spoza vápna a málem to tam zahučelo. Tak pojďme na jistotku, Rahmány, prásk, 1-0. Opět vysouváme Rahmányho, zkus to levou. Levá, pravá, je to jedno, Rahmány to tam uklízí čímkoliv.
Tak pojď, Haraslín, už ti vyjde ta tvoje klasická střela. Pravačka, no už to tam zapadlo. A teď Rahmány proti Edersonovi, 4-0. Birmančevič, zasekni si a do prázdné, 5-0. Birmančevič na presiáda a že bychom tam zkusili konečně ty nůžky. Šup, Kairinen, no tak Škorpion, nevadí, taky pěkné zakončení. Manchester City porážíme 6-0 a pokračujeme tak ve své spanilé jízdě. Po třech kolech taky i nadále 100%, před náma je v tabulce už pouze AC Milan, který ale odehrál o zápas navíc. Teď proti nám bude stát francouzský Brest, což je samozřejmě hratelný soupeř, ale z kola štěstí už nám samozřejmě zmizela obtížnost Amatér, tak uvidíme, na jakou obtížnost budeme hrát teď a máme tady nejtěžší obtížnost, legendární. A teď možná narazí kosa na kámen, protože samozřejmě já jsem se tady nechal ukolébat těma třema zápasama a teď rovnou jdeme na nejtěžší obtížnost. Tak jo, konec šaškování a pojďme hrát normálně. A Haraslín to tady může rozbíhat na levé straně, dostává se dopředu a pojďme, hodíme tam centřík. Ale Lači se tam nedokázal k balónu probojovat. Nákup do našeho vápna, to jsme zvládli odhlavičkovat a že bychom zkusili nějaký protiútok. Pojďme, Lači. Nabíhá si tady na levo Haraslín. Haraslín na pravačku. Zpátky na levou. Kairinen. Rahmány ve vápně. Lači zkusí technicky spoza vápna, ale to je přímo do středu branky. První poločas nám tak skončil 0-0, nějaké šance tam byly, ale že bychom nějak extra ohrozili golmana jak my, tak soupeř, tak to asi ne. Brest nás tady stále tlačí, dobrý centr, krásně zblokované od Vítíka. Kairinen ve středu hřiště, tady se mu otevírá prostor, Kairinen si to hodil moc. Nabral takovou rychlost, že si moc pokopnul míč, tohle byla škoda. Tam se obrana Brestu hodně rozestoupila. Zkusíme tady na hrot poslat Olatunjiho a taktéž pár nových hráčů na hřiště. Teď je tady ale Brest u našeho vápna. Kombinačně si dělá prostor. Pozor tady na tuto střelu, kterou Vindal vyráží na roh. Tak teď musíme ubránit rožek těsně před koncem zápasu. Dobrý centr, krásná hlavička a Brest se ujímá vedení 1-0. Edmilson Fernandes tak posouvá Brest do vedení a my opravdu nemáme moc času na to srovnat to skóre aspoň na 1-1. A teď je tady ještě Abdallah Sima, který je v úniku, ale Vindal ho vychytal. Rožek bude asi poslední akcí tohoto zápasu, který bohužel na legendární obtížnost proti Brestu prohráváme 1-0. První ztráta, první porážka, první inkasovaný gól a tak jsme po čtyřech zápasech na 6. místě s 9 body. Můžeme se ale uklidňovat tím, že to bylo na tu nejtěžší obtížnost a navíc Brestu se docela daří. Je tady na 5. místě a má stejně jako my 9 bodů. Překlenuli jsme se tak do druhé půlky ligové fáze a v 5. zápase nás čeká Atletico Madrid. Legendární obtížnost nám samozřejmě zmizela z kola štěstí, ale stále tady svítí ta červená světová třída. A já bych teda proti Atletico Madrid poprosil něco jednoduššího a je to poloprofesionál. Atletico Madrid by nemělo nějak extra vzdorovat, tak tam nasázíme nějaké gólíčky a půjdeme v klidu domů. Birmančevič, zkus to šajtličkou, no, skoro to tam zapadlo. Tak pojď, druhá šance na gól, tentokrát už to končí v brance. Rahmány probíhá obranou a dáme tady do prázdné Lačimu, který si taktéž připíše nějaký ten gólíček. Kairinen, zkusíme dělovku, ale tohle to byla zblokovaná střela. Ale byla zblokována ručkou a máme tady první přímáček z docela zajímavé pozice. To bychom tam mohli zkusit zakroutit. Tak pojď, Haraslín, doufám, že jsem nedal moc velkou ránu. Golman to ale v klidu chytá. Tak pojď, Haraslín, zkus teď opravný pokus z dálky, který tam zapadl jak prdel na hrnec. Tak tohle byla precizně kopnutá střela. Tak zkusíme hlavičku po rohu. A panák výborně, opět se prosazuje hlavou. Birmančevič. Haraslín si vzadu nabíhá. Pojď, nůžky tam hoď. No, furt to nejsou ty dokonalé nůžky přes hlavu. Ale i tak to Haraslín trefil pěkně. Haraslín. A zkusíme dělovku tak ze 30 metrů, kterou oblak musel boxovat nad sebe.
Atletico Madrid bez problémů porážíme 5-0 a máme tak další 3 bodíky do tabulky. A v tabulce jsme aktuálně na 3. místě, máme každopádně odehráno o zápas méně, jak druhá Aston Villa i první Brest. Spartu teď ale čeká zápas se starým známým. V 6. zápase v ligové fázi se utká proti Feyenoordu, který samozřejmě trénuje bývalý trenér Sparty Brian Priske. No tak uvidíme, jak jednoduché nebo naopak těžké to Sparta bude mít, no a máme tady světovou třídu. Takže zápas v suchém triku to určitě nebude. A hochu znovu přepnout z té jednoduché obtížnosti do té těžší, jako ono to není tak lehké. Presiado. Počkáme na Birmančeviče, který to tam dostává krásně a pojďme. Zavírej toho Rastlíne na zadní tyči. Ještě pojď do hlavičky. Škoda. Golman to má ve svých rukavicích. A teď je tady Feyenoord, který dává dobrou průnikovku do vápna, ale Serencen všechno blokuje. Posuneme tady doleva na Haraslína. Haraslín hodí si to na levačku. Pojď. Zase kávačka. Centřík. Tam je Rahmány, který se sice dostal k hlavičce, ale letělo to úplně nad. Zatím jako takové pološance na obou stranách, teď ale špatná rozehrávka Feyenoordu, kterou jsme nedokázali využít. A teď je tady opět Feyenoord, Jiménez vyndal, musel vyrážet. Kajrinen. A Birmančevič si tady nabíhá, tak mu to tam hodíme za obranu. Dobrý balón a pojď. Na levačku, technicky. A to letělo kousek vedle tyčky, tak to je škoda. Rineš se tady rve vepředu a nakonec míč nemá. Solbakken čerstvý uprostřed hřiště. Okamžitě vysouvá Olatunjiho. Olatunji, pojď. Hoď si to na pravačku. Olatunji, výborně. Dostáváme se do vedení 1-0. Potom, co tady čerstvý Solbakken a Olatunji udělali krásný posun vpřed. A Olatunji to tady ve vápně udělal krásně a konečně ten míč poslal za záda golmana. Tak konečně nám to tam zapadlo. Teď už jenom těch posledních pár minutek v klidu dohrát, aby Feyenoord nesrovnal na 1-1. Ale Feyenoord tady má šanci. Přihrávka, ale skvělý vyndal. Sice by to byl offside, ale i tak vyndal předvedl neskutečný zákrok. Offside naprosto jasný, o tom nemusíme debatovat. Ale potom, co tam předvedl vyndal, neskutečné. Zkusíme ještě jeden nákup dopředu, Birmančevič, ale nebude první u míče. Což ničemu nevadí, Feyenoord porážíme 1-0. I po 6. zápase se tak držíme v první osmičce, což je důležité. Teď nás ale čeká Inter Milan, kterému na tu první osmičku chybí pouze 2 body a proti nám by je teoreticky mohl ukořistit. A proti Interu už můžeme hrát pouze na 2 obtížnosti, buď na tu úplně nejjednodušší, anebo na profesionála. Tak uvidíme, která z těch 2 obtížností to bude a bude to ta těžší. Proti Interu budeme hrát na profesionála. Na profík, aby to samozřejmě neměl být žádný problém. Měli bychom si tak připsat 3 bodíky, byť se tady Inter Milan hned dostává do šance. OK, tak Lautaro Martinez tady vyslal dobrou střelu. OK, Inter Milan v další šanci, tak možná to nebude zas tak jednoduché, jak jsem si myslel. Ale když tady pošleme nákup dopředu, Birmančevič zalepí. A jdeme dopředu a budeme tam házet centr. Rahmány by si ale měl lépe naběhnout. 1-0, krásně pod víko. A teď opět Inter, který se nadechuje k nějakému útoku. Jakože sem tam se tady dopředu dostanou a Martinez to opět zkoušel. Opět mimo. Haraslín přes střed, Rahmány, krásná otočka. Zvýšíme, nezvýšíme na 2-0. Takže by až teď po Rinešově dělovce... Taky ne. Tak Birmančevič už konečně na 2-0 zvyšuje. Tak jako není to úplně tak, že by v tom prvním poločase Inter neměl vůbec žádnou šanci. K něčemu se tam dostal, teď je tady Haraslín. Zkusíme to tady přes střed na Lačiho, který tady má hodně prostoru. Odražený balon propadl k Rahmánimu, který si s tím poradil, ale naprosto bídně. Teď tady má Inter dokonce přímý kop ze zajímavé pozice a dává z něho gól na 2-1. Turam se tam dokázal vyšplhat ze všech nejvýš a snižuje. Tak měli bychom přestat dělat blbosti, prostě takhle jednoduché náběhy a boom, prásk, nazdar. 3-1. Tak ještě v závěru přímáček pro Inter Milan, tak se podíváme, jak to tam dokážou vymyslet. Střela, která ale letěla vedle. A já se tady většinou na ty slabší obtížnosti snažím vymýšlet nějaké finty, prostě dávat tam střely z dálky, ať už technické, nebo do toho prásknout, zkoušet nějaké nůžky a pak se to může takhle vymstít, že opravdu jenom vedení 2-0 Inter snížil a ještě jsme se ve výsledku v uvozovkách strachovali.
o ten výsledek. Před posledním zápasem v ligové fázi jsme na prvním místě, máme jeden bod náskok na druhý Arsenal a byť nás v posledním zápase čeká Bayer Leverkusen, tak si nemyslím, že by nám měl nějak zavařit, protože nám tady zbývá pouze poslední obtížnost, ta nejjednodušší začáteční. Mě to tady ještě dokonce hodilo toho trenéra okolo hráčů, no tak to je taktéž super. To si samozřejmě rovnou vypnu. A jako první bych zkusil projít celé to hřiště s Vindálem a dát s ním gól, jestli se mi to podaří. Protože jak vidíme, tak borci přede mnou spíš couvají, než že by napadali. A Vindál už se blíží k vápnu. Já nevím, jestli je levák nebo pravák. Tak zkusíme pravačkou. 1-0 a i Vindál si dává gólíček. Tak výborně, podařilo se nám dát gól i s brankářem. To jsem si tak nějak chtěl na tuhletu obtížnost splnit. A dál bych to tady v tomhle zápase prostě takhle nějak házel a ono to tam bude padat samo. Tak, 5-0. A dáme Leverkusenu desítku před poločasem, je to tak. V tomhle zápase se naopak snažím dávat co nejvíc gólů, kolik to jde. A teď tady Lači přidává 12. No myslím si, že Hrádecký bude kroutit hlavou ještě hodněkrát. Tak dalších 5 gólů, to už je 15 a pošleme tam taktéž nějaké čerstvé hráče. Borci vepředu jsou trošku vyflustlí, ta pětice obránců v řadu Hochuti jsou unavení jenom z toho, jak furt chodí oslavovat. Vindal si aspoň ten jeden gólíček dal. Tak teď čerstvý Olatunji, který je na hřišti. Tak teď tady má Olatunji druhou šanci a už se prosazuje. Nakonec krásných 18-0 a to tam ještě i pár hráčů přestřelilo tu branku. Ligovou fázi tak máme za náma a Sparta tady skončila na prvním místě. Prohráli jsme pouze jednou na legendární obtížnost proti Brestu, kterému se nedařilo taktéž vůbec špatně. Skončil na 7. místě, tudíž se vyhne tomu předkolu a postoupil přímo do osmifinále. Skóre 45-2, jeden gól jsme dostali právě od Brestu, kdy jsme prohráli 1-0. A jeden gól jsme dostali taktéž při výhře 3-1 proti Interu Milán, což bylo na profesionální obtížnost. Přímo do osmifinále postupuje taktéž Arsenal, který ještě neprohrál, tudíž v tom má nad náma navrch. Dál postupuje taktéž AC Milán, Manchester City, Juventus, Aston Villa, Brest a Inter Milán. Dál postupuje taktéž z 9. místa Barcelona, která ale bude muset jít do toho předkola. Z 10. místa Stuttgart, potom Real Madrid, 12. Borussia Dortmund, Sporting Lisabon, Bayern Mnichov, PSG, Liverpool, Celtic, Atletico Madrid, 19. Feyenoord, na 20. místě PSV, Atalanta, Leverkusen, Salzburg a na posledním 24. místě ještě postupuje Monaco. Tudíž, jestli jsem se dobře díval, tak všech 8 soupeřů, se kterými jsme se my utkali v té ligové fázi, tak taktéž postoupilo dál, i třeba Leverkusen, kterému jsme nasázeli 18-0 v tom posledním zápase, a tak to jeho skóre nevypadá úplně vábně. V rychlosti proletíme to předkolo, ať víme, které týmy postoupily ještě s náma do osmifinále. Postoupila Barcelona, Stuttgart, Real Madrid, Borussia Dortmund, dále taktéž Sporting Lisabon, Bayern Mnichov, PSG a Atletico Madrid. A nás hned v osmifinále čeká docela velký oříšek, utkáme se totiž proti Realu Madrid. Na kolo štěstí se samozřejmě vrací všechny obtížnosti a tu obtížnost, kterou si teď vytočíme jako první, tak tam ještě necháme a až od druhého zápasu začneme zase postupně odebírat. Takže pojďme zjistit, na kterou obtížnost budeme hrát první osmifinálový zápas proti Realu Madrid. A je to hned ta nejtěžší obtížnost, legendární. Tak to jsme to schytali asi opravdu nejhůře, jak jsme mohli. Pravděpodobně nejtěžší tým, na který můžeš v Lize mistrů narazit, a taktéž nejtěžší obtížnost. No, tak pojďme do toho, zkusme uhrát nějaký solidní výsledek a doufat, že v druhém zápase budeme mít jednodušší obtížnost. Ale už je tady Mbappé v našem vápnu, dělá si kličky, přihrávka pod sebe, 1-0. Bellingham otevírá v první desetiminutovce skóre. Tak tady budeme asi biti jak žito. Opět Mbappé ve vápně, střela! A vymetl šibenici, 2-0. Tak toto bude hodně velký problém. Ochu, to bude co střela to gól, já už to vidím. Preciado tady stihl vypíchnout ten míč. Tak ho můžeme zkusit rozehrát. Rineš, pojď, pojď, pojď. Zasekni si, ty vole. Tak druhý pokus, Kairinen. Haraslín. A jo, už poločas. OK, tak to jsem si moc nezahrál. Tak snad ten druhý poločas bude trošičku lepší.
pokud udržíme nějaké skóre 2-0, 3-0, tak potom, pokud nám opět nepadne za obtížnost hrát na legendární, tak si myslím, že to dokážeme v té odvetě otočit. Ale zkusíme se porvat i tady. Haraslín se dostává dopředu. Ještě vybojoval míč, pojďte. Dáme golíček, přihrávka pod sebe. Birmančevič přímo na Courtoise, ještě se to tam mele a nakonec míč na kopačkách hráčů Realu Madrid. Teďka Mavinga na Mbappého, skvělý vindál. Zkusíme na hrot poslat Olatunjiho, třeba se tam dokáže porvat vepředu víc. Teď pozor, dobrá přihrávka Mbappé, ale opět skvělý vindál. Tak další rožek, který musíme zkusit ubránit, ale Vinicius do toho práskl z voleje a zvyšuje na 3-0. A teď opět Mbappé v úniku, 4-0. Teď je tady Birmančevič. Posouvá na Sadílka, který je tady v dobré pozici, už je ve vápně a Sadílek aspoň čestným gólem snižuje na 4-1. Tak aspoň ta jedna akcička nám vyšla. Teď je tady ale opět Mbappé, který si to šteluje na pravačku a střelou spoza vápna trefil tyčku. A máme tady konec. V prvním osmifinálovém zápase proti Realu Madrid jsme na legendární obtížnost prohráli 4-1. A v odvetě ještě budeme mít teda solidní práci. Tak první osmifinálový duel proti Realu Madrid nám hrubě nevyšel. Tak teď doufejme, že nám na kole štěstí nepadne legendární nebo světová třída, ale nějaká z těch jednodušších obtížností, aby jsme to mohli v tom druhém zápase otočit. No je to prdeli, vole. Tak to nevím, zda zvládneme otočit. Světová třída nám sice z kola štěstí mizí, takže v případě, že se nám podaří postoupit, už tady máme pouze strašáka v podobě legendární obtížnosti a jinak 4 docela schůdné zápasy. Ale to je ta věc. Nejprve musíme postoupit přes Real Madrid. Úkol je jasný. Prohráváme o 3 góly, tudíž minimálně 3 góly musíme vstřelit. A pak se uvidí. Birmančevič. Chtělo by to ale do kombinace někoho, no. Presiado už si nabíhá, pošleme mu tam míč. Ale na centr tam ještě nikdo není. Až teď Rahmány, hlavička, škoda. Courtois se tam vyšplhal k tomu míči. Rahmány už ho měl skoro na hlavě. Teď Mbappé na pravém křídle. Dokázali jsme mu míč okamžitě vypíchnout. A pojďme. Kairinen. Haraslín, rozbíhej to už. Šup. Pojď. Utečeš. Posuneme to do... To je moc, tak zkusme napadat ještě, ale děláme úplně zbytečné chyby a ztráty míčů. Jak v útoku, tak v obraně a teď nákop za obranu na Mbappého, který tam byl... Ne! Neříkej mi, ty vole, Vítík dostane červenou. Za co? Ty vole, tak tady jsem Mbappé skácí úplně z ničeho. A teď tady ještě musíme bránit tenhle ten přímáček, no tak to je vřití hoší. Tak pojďme, Serencen tady na lajnu. Dobře zeď. No nic, no tak vzadu prostě budeme hrát na dva stopery. Teď ale ještě ubránit tenhle ten rožek, který byl dobře kopnutý, ale hlavička okolo branky. A první poločas jsme teda nezakončili úplně ideálně. Tak pojďme, máme 45 minut na to vstřelit 3 góly. Ale hrajeme v 10. Zkusíme to přenést úplně doprava. Tam je Birmančevič, pojď. Tělíčko si hoď, krásně. A pojď, Birmančevič na zakončení se nedostal. Teď Real kombinačně. Přihrávka na Mbappého ve vápně, který se prosazuje. A Real už vede celkově 5-1. Tak na postup už to úplně nevypadá, ale pojďme zkusit ještě aspoň vyhrát tenhle zápas. Pojď Klus, nazdár. Lači. Birma si nabíhá. Krásná průnikovka. Birmančevič na zadní. A je tam gólíček. Srovnáváme v tomhletom zápase na 1-1 a pojďme ještě aspoň tenhle ten zápas vyhrát. Krásný náběh Birmančeviče, který to pěknou střelou uklízel na zadní. A teď je tady Real. Rodrigo běží na branku, ve vápně střela, vindál čape. Tak ještě jeden roh v závěru zápasu pro Real Madrid. Pojď tam vindál, to si vezmeš ty. A máme tady konec. V odvetě jsme jenom remízovali 1-1, byť jsme teda hráli v 10. Pro nás to bohužel znamená, že naše putování Ligou mistrů končí už v osmifinále, ale ruku na srdce, za prvé jsme asi narazili na nejsilnější tým, který můžeš v Lize mistrů potkat, Real Madrid, a zároveň jsme si vytočili dvě nejtěžší obtížnosti. Jako těžší to osmifinále už fakt být nemohlo. Je škoda, že v té odvetě tam Vítík dostal tu červenou kartu, jakože fakt nechápu za co. Kdybychom i nadále hráli v 11, tak bychom možná ten jeden gol nedostali a naopak bychom třeba dokázali ten druhý a možná i ten třetí gol vstřelit a třeba by se šlo do prodloužení anebo i na penalty. To
už se bohužel nedozvíme, můžeme ale Spartě držet palce v realitě a doufat, že si třeba to osmifinále Ligy mistrů zahraje. Kdyby to takhle dopadlo, tak si myslím, že se vůbec nikdo zlobit nebude. Pokud se vám tohle video líbilo, rozhodně dejte like, sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok, odkazy máte vždy dole v popisku pod videem, no a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.